Ličba zlomeného srdce má 4 fáze. Hněv, smutek, žál, odpuštění. A žádnou nesmíte vynechat. Se ztrátou partnera se musíte vyrovnat. Jinak nového partnera nikdy nenajdete. A co když nikoho jiného hledat nechci? Nejčastější omyl opuštěných žen je nesmyslná touha vymazat toho nevěrníka z paměti. Jednoho dne pak najdete za prádelníkem zapadlou fotku nebo fusekli a budete na tom jako na začátku, nebo možná ještě hůř. Zásada číslo 1. Smutek musí ven. Choďte večer v trávě, zhluboka dýchejte a nahlas vykřičte svůj žal. Mám sousedy a čerstvý vzduch mi nechybí. Celý den jsem na stavbě. Napište báseň, nebo si pište deník. Napsala jsem dopis. Výborně. A kam jste ho poslala? Na oddělení stížností do vesmíru. Vyberte nějaké opravdu hezké místečko a udělejte svému bývalému partnerovi doma koutek. Dbejte, aby byl pořád s vámi. Dělejte všechno, co jste dělali spolu. Kreten. Co se stalo? Víš, kolik je hodin? Proč lítáš v noci po zahradě? Co s tím mám dělat? Cože? Chtěla jsi se zabít? Ale ne. Chtěla jsem na tvou počest zasadit strom. A co má být tohle? Koutek pro tebe, abych uvěřila, že jsi odešel navždy. Každý ráno ti sem dám čerstvou kytičku, zapálím svíčky. Ty jsi mě pohřbila? No, je lepší být vdova. To mi poradil cvokař. Jau! Tak fajn. Kdybys něco potřebovala, tak... S ničím už nepočítám, bambulko. Nesmím se ptát, jestli se vrátíš nebo ne. Pando, přijď v sobotu. Je třeba posekat trávu, vyčistit jezírko. Kulhej na tu chromou.